Hele, jdeme se podívat na Kovyho video a půjdeme dál. Ahoj všichni, tady Kovy. V dnešním videu si projedeme ty nejlegendárnější český virální videa a pokusíme se najít to vůbec. Ok, takže tady to video v podstatě znamená nejlepší faily z televizních obrazovek, stejný jako regál s čokoládou přímo za mnou. Ok, takže mám příležitost udělat další 800 tisícový klip na TikTok tady v tom videu. Let's go! S nejlepší. Jak vidíte, mám tady tier list největších českých klasik a budeme začínat rovnou tou, kterou ani nemusíme představovat. Příběh, který jakoby se stal ve vzdálené divočině, ale ode... Tak to bude Zdena. Hrál se v Řídelově na Jihlavsku paní Zdeně pod Kořenem, kam si pro televizní reportáž znovu vlezla. Tak tady mě sjela noha, tu jsem zapříčila tam do toho. Zdena Novotná v Řídelově na Jihlavsku je s kamarády na dovolené. Zdena Novotná v Řídelově na Jihlavsku je s kamarády na dovolené. Na téhle reportáži jsou nejlepší ty detaily. Třeba teď ten pán, který mu spadnul párek. A mezi tím se tam odehrává ten šílený narrativ toho reportéra, který tam popisuje věci jako... Večer se jde jen tak projít, po pár metrech se ale vycházka mění v boj o holý život. Miluju. Jako ta práce s jazykem v téhletý reportáži je úplně dokonalá. Paní Zdena je kořenovým vězněm. Zdeno! Zdeno! Já jsem si vždycky říkal, hledají jí kamarádi, ale kdyby se ztratil tenhle ten pán v těch maskáčích, tak jeho nenajde už vůbec nikdo, protože mu by ještě splenul s tím prostředím. Paní Zdena měla aspoň růžovou blůzku. Zdeno! Zdeno! Strach jsme měli, protože jsme nevěděli, co se děje. Znám to až moc dobře. Bouchání do kořenu nebylo slyšet. Což samozřejmě paní Zdenu katapultuje rovnou nahoru našeho žebříčku. Přátelé, pokud po naší generaci něco zůstane jako odkaz těm dalším, tak to rozhodně nebude Pražská filharmonie nebo nějaký kulturní počiny. Bude to bába pod kořenem. Na to už se nikdy nezapomenem. Ten, kdo odříz ten kořen paní Zdeny, by měl vynomést... Ne, oni ho odřezali. A zavřený, protože to je prostě kulturní památka. Zahřívala mi teplá moč. Jedeme dál. Ne, prosím. Máme tady pořad Rande. Já si vzpomínám, když jsem ho poprvé ukazoval ve svých videích a lidi, kteří ho do té doby možná ještě nikdy nespatřili, vůbec nechápali, co se to děje. No, takhle. Honza ukazuje pupík. Vidíte to? No, ano. Proč zrovna Honza? Ahoj, já jsem Monika. Věř tím hrozně boha, to je načatá. Cože jsi načatá? Načatá Monika, Slávek Boura, který má znepokojivě podobný účes tomu mýmu, právě teď zjišťuju, takže možná za chvíli ukážu 7. Už jsem příliš deep v těch referencích, já vím. Monika je ale jenom slabá předehra. Ty ráda pereš? No. Vážně jako do pračky nebo na valše? Co s ním děláš, když se vypere? Kočku mám doma. Kočku má doma. Kočku! Vladě překope. A jaký se ti líbí kluci třeba? Mourovatý. Pardon, když se mě někdy někdo ptá na mou preferenci, tak já odpovídám mourovat. Ten Kovyho smích, to je prostě kekvečko, kámo. Ty a ty lidi většinou takhle koukají, vůbec nechápou, o čem mluvím, protože neznají základy českých virálních videí, přátelé. To je ten důvod, proč prostě tohle musí každý znát, teď to je kulturní dědictví. Co jsou mourovatí? Já nevím, co to znamená, že jsou mourovatí. Oni jsou to všechno legendární videa totiž, takže to bude těžký. Dejme mourovatý těsně pod bábu pod kořenem, protože to je spíš jako vtipný moment, kdežto bába... A jako kocour? Jo, takhle. A počkej, co to znamená, že jsou mourovatý? Pod kořenem to je prostě celek, to je reportáž, to je... Taková ta kočičí barva? Jaká kočičí? Taková ta základní kočka. Jak základní kočka? To je jako basic skin v lolku? Je jako základní kočka. A jaký je lid... Nebudu se na to ptát. Má gradaci, má to dramatický vývoj a má to padající klobásku. Dobře, jdeme dál, ale na tohle se musím převlíct. Dělej! Už jste tady měli být 4 minuty, ty magore! Já už jdu! No tak dělej! Pozor, jaký tričko. Dělej! Kámo, ty jsi ztracil péčet, já jsem unavený, já jsem vyčerpaný, já mám důvod, mám... Okej, prostě... Ano,
Mám merch Jiřího Káry. Už ani nevím, kde jsme ho tehdy sehnali. Jak vidíte, svatba Jiřího Káry, to je další z mých oblíbených virálů. Asi půlhodinový dokument svatby dvou nešťastných duší bezdomovců, které je ale legendární tím počtem hlášek, kterým je prostě úplně prošpikovaný. Říkáš mi hezky, vole, Magore, vole. Nazdár! Hele, já jsem ztratil prstínek, jo. Nevím, kde. Takže musíš mi dát ten kódr. Ta paní vedle něj... Kámo, já jsem tady to snad ani nikdy neviděl celý, ty vole. Nevím, kde. Takže musíš... Jsem čeklout na svatbě. Já jsem ztratil prstínek. Ta paní vedle něj je jeho nastávající manželka, těsně před obřadem. No, nevím, kde je, vole. Hlavně, že máš pivo, vole. Do toho tam přichází matka, babička, prostě to je... Kytku, dělej, je na stole. Šup. Dělej, je na stole, kytka, makej. Ne? Říkám ti, jdi pro ní. Ten pán na schodech jsem přesně já, když po mě vždycky někdo chtěl třeba ve škole něco splnit, nějaký úkol, tak já vždycky jenom, co? Nechám ti jdi pro ní! Na místě tehdejšího úřadu, kde se oba nechali oddat, je dneska Olce Stromovka, kterýmu ale většina lidí na letní říká Kárák. Kdybyste někdy nevěděli proč, po tomhle videu už budete vědět. Na všech těchto těch virálech je nejlepší. Je dneska Olce Stromovka, kterýmu ale většina lidí na letní říká Kárák. Kdybyste někdy nevěděli proč, po tomhle videu už budete vědět. Na všech těchto těch virálech je nejlepší to, že žádný z nich nebyl vytvořený s cílem toho, aby se z toho stalo virální video. Prostě to bylo přirozený. Nikdy jsem to neslyšel, tak já nejsem z Prahy, že jo? Ale i tak mi všichni hejtí za to, že říkám deal. To mě úplně... Kámo, včera jsem se tady kvůli tomu hádal s Adamem, vole. Že úplně mě vysírá, jak mě tady na streamu, vole, lidi hejtí za to, že řeknu deal a potom jsou schopní, vole, říct něco jako žufánek a hádat se se mnou, že to je normální existující slovo. Nebo rožnout. Prostě co to je za nesmysl? To neexistuje to slovo, to je vymyšlený. Není nic takovýho. Okay? Vaše s***ná řečí, vole, mě budete hejtit tady deal a to ani nejsem Pražák, chápeš to? Nejsem Pražák. A budou mě tady lidi hejtit za to, že vole, používám nějaký pražský slova. Nejsem Pražák, nikdy jsem nebyl Pražák. Myslíš vyšprtnout? To je neexistující slovo, to jsi teď vymyslela, to nic neznamená. To nic není, to je umělé. Čupnout si, to znám, to existuje. Deal má jen jeden význam. Prostě deal je zkomolenina slova déle. Pardon, anebo později. Prostě to je synonymum. To je L-ko, to není L-ko. Chat, já nemám problém s vašima vymyslenýma slovama, když mě nebudete hejtit deal. A viděl jsem teďka nějakou holku, jak se hádala na TikToku, že to je nesmysl. Že jako deal neexistuje. Říkám, existuje, deal existuje. Prostě to nemůže se používat to slovo. A znáš Pieri Vigajdaný. Hele, nevím, co znamená vygajdaný, ale jakoby... Ta definice, která mě napadla, není úplně vhodná, kdybych řekl, co si myslím, co to znamená. Jakoby slovo vygajdaný, nevím proč, jsem si automaticky nějakým způsobem spojil s pohlavním orgánem, ok? Nebudu vysvětlovat jako proč, ale takhle mě to napadlo. Počkej, to se fakt říká. Vyčvachta. Ok, to neznamená to vyčvachta. To je jakože well worn. Znáš tohle, a co to jako je? Před těžkýma járama no tak to ne. Vyhoupl prafotr Morava se svou grupou na špilas a hlas. Tady hodíme sicnu a že lapli slinu dal fachčič kopek. Sajt na radovanec, jenom líní sajzli se zdekovali do... Ne, já mám fakt, ty Moraváci jsou víc Slováci než Češi, to je extrém. Prostě co to je za nesmysly, já mu nerozumím. Práglu a glgali svou pasovou zrsku. Borci Soltecu ale zmákli takovou chuťovku, že za něho přislintali aj Ciroš s medem. Ten špicové hrnek pak hodil jméno. Jak ten špicové hrnek? Co to znamená špicové hrnek? Celý mu štatlu. Nesmysl, ne, to je kámo, doslova moravský nářadí, jsou prostě vymyšlený slova. Pak později na to, dále, deal, poté, no,
Nemáš deal? Dále, deal je nespisovná verze dále. To není velký problém tu svatbu přerušit a zrušit úplně. Umisťuju k bábě pod kořenem. Je to celek, má to gradaci, je tam svatba, je tam vyústění toho všeho. A teda taky spousta toho. Tak jedem dál. A jako no, dessert cheesecake. Dessert shisake, nedokážu si představit, co pod tím mám. Já mám dosová díky tomu prostředku jsem zjistil, co je to cheesecake. Do té doby jsem o tom nikdy neslyšel a díky tomu jsem to zjistil. Pamatuju si, že v té době jsem jako zjistil, že to existuje. To obsahuje. Kdyby mě někdo řekl shisake, tak se taky nedokážu moc představit, co to obsahuje. Ale tohle je prosím vás video, kde se soutěžící prostřeno snaží vyslovit číske. Žež buste, hele Michael, neotvírej si držku, jo? V době, kdy já jsem koukal na prostřeno s chesekakem, tak ty si plaval fotroji v koulích, jo? Takže laskavě se uklidí. A je neuvěřitelný, jak různě špatně se dá tohle slovo vyslovit. Chesekake, no co to... Takže šířeškaky, to jsem slyšela poprvé a nevím, co to jako bylo, ale nechutnalo mi to. Desert, neboli číský dort, dopadka to. Číský dort. Trofálně. Cheesecake, šísake, cheesy chachy, či číský dort umisťuju na C jako cheesecake. Strašně ti fandím do tvýho života. Tohle je skvělý. Chci, abys byla šťastná, chci, abys byla spokojená. Hádka matky a dcery, které se potkaly v Poště pro tebe, pořadu, který jede už asi 62 let se stále stejným obsazením. Tohle byla rozhodně nejvíc znepokojivá epizoda. Toužila bych tě přivinout teď tady, pohladit. Chybovat je lidské. Odpouštět je božské. Bohužel já nejsem Bůh. Odpouštět je božské, ale... Já nejsem Bůh. Tahle ta gradace v Poště pro tebe, která začíná tím, že by maminka chtěla svou odrostlou dceru přivinout a pohladit a potkat její děti, se o půl minuty později zvrtne v něco příšerného. Paní Ester, prosím vás, skončíme. Proklínám tě a proklínám. To je prostě tak kolt věta, až tak vezmeš prostě odpouštět je božské. Proklínám tvoje děti. Ne poprvý a ne naposled. Promiňte. To je vlastně strašně smutný. Ano, je. Doslova i proto, že to prokletí, který v tom videu padlo, se naplnilo. Ta ne... Oh. Bohá dcera teď před pár lety byla někde na ubytovně skoro bez domova. Ale myslím si, že velký podíl na viralitě tohodle celého má i remix. Dobrý večer. Dobrý večer. Radost nemám. Já to kriminálně znám, všechny tyhle věci, je to příšerný. Chybovat je lidské. Odpouštět je božské, ale já nejsem Bůh. Já nejsem Bůh. Jirko, dej mi litra. Pojďme umístit Tak známý remix, že jsem o něm nikdy neslyšel. Hádku matky a dcery v Poště pro tebe někam na Bčko. Proč jsou lidi takhle zlí, Esterko? Pojďme na další. Ne, to je smutný, já jsem nechci smutný. Viral, který se odehrává během cyklistického závodu, je trošku méně známý, ale myslím, že byste ho znát měli. Bohuno! Bohuno! To je blbá, vole! To neznám, co to je. Vole, ta je blbá! To mohla být katastrofa! Paní Bohunka se prostě vydala tváří v tvář smrti. Pojďme jim obsadit to Dčko, ať to máme rozvrstvený. Televize Nova jeden čas měla tendenci dělat živý vstupy úplně o ničem. My jsme si pro vás připravili takový... takový test. Malý test. Já v tuto chvíli naliji vodu do této nádoby. Za 2,5 hodiny se vám opět přihlásíme, aby jsme se podívali, co vlastně ten mráz s tou vodou udělal. Ještě než se dozvíme, jak tenhle vzrušující experiment dopadl, baví mě, že televize Nova nahrála všechny tyhle legendární... Ano, hele, jo, tady z toho, já už jsem to říkal několikrát na streamu, jo, to není jenom Nova, oni tady ty reportáže si vymýšlejí neustále. V roce 2010 byly ve Frýdlantě povodně, jo, tady v Libereckém kraji byly to fakt jako velký povodně, hrozně moc baráku to sejmulo, umřelo to hrozně moc lidí. Každopádně, v tu dobu mě odplaval dort, jo, bohužel povodně byly jeden den před mýma narozeninama a uplaval mi dort, jo, to prostě se stává, doteď jsem z toho traumatizovaný, ale není to to, k čemu se chci dostat. Každopádně pamatuju si, že ten den právě, nebo den potom, teď nevím, jak to bylo, kdy to bylo, tak byla Česká televize dělat reportáž ve Frýdlantě a
byli tam přímo u mýho dědy s babičkou, kde s nima dělali rozhovor. A oni chtěli jako dokázat, jako jak moc tam prší, že jo. Tak chtěli, že jo, řekli dědovi, jako ať takhle, ať si nasadí čepici a ať ji vyždíme, že jo. A děda jako s tím takhle jako vrždím, ale neudělalo to nic. Takže prostě ten reportér mu tu čepici vzal, vymáchal jí v kaluži a děda, vole, takhle říkal, hrozně tady prší a takhle prostě vyždímal v televizi, vole, tu čepici. A prostě rodiče z toho mají do teď hroznou prdel, vole, protože prostě fejkujou to. Jde to najít, ty vole, nevím, jak bych našel reportáž prostě v obyčejnou ze zpráv někde v roce 2010, to nevím teda. Možná někde to je, ale prostě CGI live ve Frýdlantě, je to tak? ...reportáže v plné kvalitě na svůj vlastní YouTube kanál. Já si vzpomínám ve svých začátcích. To byla nová, byla to jednička, myslím. Že to byla jednička. Se mnou taky dělali na nově super reportáž, fakt jo, Baru. O tom jsem slyšel. Ne? Když jsem z toho dělal kompilace, tak mě blokovali kanál. Takže to je velký pokrok a zároveň jsou nebozí reportéři na věky. Se mnou dělali na Primě rozhovor. Kámo, prostě čet před 15 rokama asi, nějak tak to je, před 15 rokama jsem byl na karnevale za převlek slepice a byla tam Prima. A Prima tam se mnou dělala rozhovor o tom, jak se mi tam líbí. A teďka koukám, že prostě na tom eventu je prostě máma jako ilustrační titulek, prostě obrázek, vole, jak tam takhle dělá, vole, v brejlích, prostě VTF. To nebyla ona? Byla. Na tom webu je moje máma. Já jsem to chtěl ukázat, že jo, chtěl sám říct, co to bylo za karneval, vole, otevřu to a tam moje máma. Tak, dobrý, jdeme dál. Zvěčnění v plné. Třeba čůrat, ale já to vydržím, když tak. Mám skleničku kvalitě. Sami se můžete přesvědčit, co mráz během 2 hodin s vodou udělal. A bude prý hůř. Bude hůř. Hodil bych to možná takhle k tomu čístcejku. A šel se podívat do pražského metra. Prosím vás. Já jsem zapomněl, jak strašně je to vulgární celý, bože moje. Ježišmarja, prostý slovo. Celá pointa tohoto příběhu byla, že kufr byl umístěn na sedačce a paní měla pocit, že má právo. Právo si mě, tě vystupte! Akorát to, co následovalo potom, je úplně šílený. Já jsem na tohle udělal parodii před mnoha lety a předaboval jsem to do takový jako slušný miloučký podoby. Ježiši, paní, to lese po vás tady, ježiši. Tak už jsem to zaplácla. Kdy si vyměňují komplimenty, děkujou si. Tady paní má aspoň nějakou odvahu, zaplácne to. Děkuji za zastání. Tohle je moje video, ta báva byla novinářka Julča, cože? No, nemáte zač. Zapomněl jsem, jak vlastně je to celý strašně depresivní. Na svině vy ty má kufr, a nechtěla jim půjčit se mnou. Ty kanál Maria, dost. Umisťuju asi na úroveň pošty pro tebe. Podobně depresivní věc. Co je s tebou? Nešaj na mě. Nelez ke mně. Ani kousek. Co je s tebou? Mám tě hned na bomby nebo... Chámo, tady jsi ta výměna manželek a takové podobné pořady jsou vždycky takový jako náhled, taková lupa do prostě života jako lidí, se kterýma se většinou moc jako nepotkáváš, víš? To je jako hrozně... Necháme toho. To je mavar. Nelez ke mně, ani kousek. Co je s tebou? Mám tě hned na bomby, nebo necháme toho. Někdo má právo sedět, někdo má právo na to mít hada. A rozhodně se ho nenechat nikým mačkat. V pořádku, že řekneš. Tady z toho byla hrozná stračka potravná, tady to s tím hadem. Mě to tak od začátku připadalo hrozně nevtipný a trapný. Je to hlavně kvůli tomu, že jsem nikdy nekoukal na jako výměnu manželek, jo. Ale hrozně mě to sralo, ty vtipy na to. Každopádně věc, kterou jsem na tom prejzoval, bylo to, že když to všichni řešili ještě tehdy na Facebooku a jako byli na to mýmy, tak si pamatuju, že Alza udělala věc, kterou jsem hrozně jako obdivoval, jako marketingový prostě stunt, že 2 dny potom, co se odvysílal ten díl, tak udělali prostě slevu na encyklopedie o hadech a plišáky, prostě hady a začali, vole, dělat prostě marketing na hadí prostě. To se mi hrozně líbilo tehdy. Jano, je v pořádku, že v neně od rána do večera hruzí. Jano, vy dva, nepusti p***o, jo? Pusti, nebo ti nakouřím. Ne, jsou klidní. Mačkáš mi hada, jde ti v pohodě. Opět, stalo se tam toho tolik. To ladné posunutí stolu, kterým zamezíte přístupu. Milan Brunslík, moderátor pro ČT. No to je... Jakoby realita je taková, že Honza jako měl ty dluhy mnohem vyšší, ale povedlo se mu změnit identitu.
a z moderátora se změnil na ochranku. Příjmení si nechal stejný, akorát jméno změnil. Naštvané manželky k vaší manželce, velmi elegantní, zároveň odvahatý druhý, která si otvírá pusu na někoho, kdo má kolem krku doslova hada. Počkej, já vidím to tetování teďka na tom krku. To je tak... taky had. Taky had. Mám tě hned na bomby, nebo necháme toho? Pojď, jak vypadáš. Legendární moment českého internetu. Pojďme se na malou chvíli přesunout do politických vod, momenty, kterými se čeští prezidenti... Nebyla by ale moudřejší změna příjmení. Byla, ale když si uvědomíš, že by změnil identitu zrovna Brunsla, tak ti vůbec nepřekvapí, že by si změnil křestní jméno. Zapsali do světových dějin, nebo o nich aspoň jednou někdo v zahraničí vůbec nějak mluvil. Bohužel pro nás to většinou bylo ve spojitosti s virálním bizárem. It was clear something wasn't quite right with Czech president Miloš Zeman when he wobbled into Prague's St. Vitus Cathedral to inspect the nation's crown jewels. To jsem se ani neviděl, tyhle záběry toho příchodu. Já znám jen, jak se kolíbal nad těma... After staggering into the room for this rarest of ceremonies, he needed to prop himself up against a wall. As the 700-year-old emerald-encrusted crown of Bohemian King Charles IV was placed on the altar, Zeman, whose post is largely ceremonial, appeared to be struggling to keep his balance and his eyes open. Já jsem úplně zapomněl, jak to bylo strašný, ta ostuda. His swaying back and forth caught the... Jako když tak vezmeš, tak po Klausovi a Zemanovi, tam bylo, že Klaus měl pero, Zeman tento měl, no, hodně. A zatím Pavel neměl nic, ne? Nebo nenapadá mě teď nic. Nějakýho fakt jako, co by si řekl tragickýho. Zatím asi nic, žádný. Attention of the concerned Czech prime minister next to him. The 68-year-old hard-drinking, chain-smoking head of state makes no secret of his boozing. Petr Pavel bude mít fight s kotlárem, real? On to vlastně potvrdil, co Diego? On to oficiálně oznámil. 68-year-old hard-drinking chain-smoking head of state. To je podobná hrátka se slovíčky jako u báby pod kořenem. Paní Zdena je stále kořenovým vězněm. Bekarovka, a popular Czech liquor. A kromě... Kovy hrozný giggle, ne asi, prostě kovy ke kvéčku je. Prostě je to... Prostě já doslova vidím ten rozhovor v té televizi, jak se prostě se mě... Bekerovky je tu i. Mobilní telefon, který mě věnovali moji přátelé. Kámo, tady z toho byl ale vtipný moment. Tady z toho nebyl trapas, tady z toho je vtipný, vole. Bekerovky je tu i. Mobilní telefon, který mě věnovali moji přátelé, jmenuje se Alligator. Jo. I předchozí český prezident se jednou, možná v mála příležitostech, takhle objevil ve světových médiích, bohužel s podobně úspěšným momentem. Czech president at a signing, eyeing a pen, it's apparently crusted in semi-precious stones. And he is liking what he sees. And he's nodding his head. Oh. Komentu. And he's liking what he sees. Right here he goes, propiska, která je obalena v polodrahokamech. Right in the left pocket. Meanwhile, the Chilean president's going on and on. Oh, what I love about it is the guy thinks Václav Klaus, the Czech president, thinks no one notices. Hey, I'm not doing anything. It's okay. It's cool. Closes the box for evidence. Now you see it, now you know. To je hrozný. Dobře, pojďme umístit tyhle ty momenty. Korunovační klenoty na C-čko. Alligator je možná trošku legendárnější. B-čko, propiska taky. Pojď! To je S, ale tady to je... Hlavně díky posledních pár rokům, že jo. Dřív to jako... Dřív mě to nepřipadlo, že to bylo tak známý. Ještě třeba poslední 3 roky, že to se jako hrozně profláklo. Dělej! Svarta Jump, tenhle ten skok, který proslavil město Hořice, bude navždy v našich srdcích a obtisk Svarty možná navždy v tamním asfaltu. Sanitku! No tomu je teda! Tomu je teda! Je mu hodně! Vojta to profláklo hodně, no. Vojta to hodně profláklo, jo. Hodně! To jumpovalo, vole. Je to dokonce tak legendární, že nedávno byla na tohleto místo umístěna památní destička. Ty čuráku, ten má to. Není o čem, Svarta míří okamžitě nahoru. Správně, na přední příčky. Správně! Já, good race. V našem tier listu je dál legendární rozhovor Standy Řezáče po jeho závodě,
kde se ho začali ptát na otázky v angličtině. Doslova prostě OK, jak emote tady. A on na ně odpovídal. Mountains is very good, very big wind. Já to má reakci force, to ani nevím. Mein taktik, zkusit šušen. Ale miluju, že se snaží, že se to snaží říct prostě a hele, upřímně, kdo by v Americe nepochopil zkusit šušen? How was the race? Mein taktik, zkusit šušen. Did it go as you planned? Planety. Dobře, standu řezáče umisťuju asi vedle aligátora. Já, jako volený zástupce lidu, mám právo se vyjádřit. Jestli tady půjdeš, dostaneš flákanec. Ano, pokud něco české poslední... Já tady z toho, dokud nebylo overuse, tak tady to byla vtipná věc, jak si mě, sorry. Prostě klasicky na Twitchi se to overusenulo jako všechno, ale když se to stalo, tak to byla hrozná prdel, vole. Prostě byla to prdel. České sněmovně chybělo do té doby, tak to bylo srílanské pojetí politického diskurzu. A tak to je stejný, jako když dali tomu, ne? Když do to byl, vole, Topolánek, jak dal někomu facku, nebo teď už nevím, jestli to byl Paroubek. Umisťuju rozhodně na Dčko. Když se bavíme o tom flákanci, napadá mě ještě jeden opravdu rád to byl. Velmi archivní nález, kdy Miroslav Macek uštědřil ránu tehdy Davidu Rátovi. No jistě, ty vole. Vyřídit si jednu zcela soukromou věc. Děkuji. Zaslouží si to. Zaslouží si to. A pár lidí tam v tom publiku. Já zaslouží. Proč jste se mi nepostavil jako chlap čelem? Vy jste zbabělec. Malá třešnička z hloubky virálních archivů. Jedeme dál. Prosím. Jakub získal čej. Můžeš přestat sledovat ty videa přes stream chat, já vím, že jako budete hrozně zklamaný z toho, jo, ale realita je taková, že před streamem jsem tady ležel 3 hodiny vypnutý na židli, vole, jak IceTuber chillingoval na streamu, jo, doslova takhle jsem tady byl, takže neměl jsem moc čas koukat na videa, jako sorry. Prosím hlasovat o T. T bude ve hře? Naše Jakube, Hermilo. Tak. A je to. Teda, vy jste si to vymačkal všecko. Jo. To vás zbiju ještě. Škoda, že se asi nikdy nedozvíme, co se dělo v zákulisí. Každopádně vy jste si to vymačkal hnedka vedle aligátora. Kdo si to pro změnu rozhodně nevymačkal, je pan Petr u bankomatu. On se objevil teda i v mojí starý parodii na Gimbal.cz na AZ Quiz. Uveďte nyní prosím... Kámo, tyhle videa nesnáším, já se omlouvám, ale já fakt ty kovýho parodie, to mě úplně... Frázi, kterou se neodvažujete říct své soupeřce. Já nejradši rozparuji. No, dobrý, je to konec. A tohle je další legendární moment, který v AZ Quizu předvedl. Můj osobní rekord z jedné návštěvy u bankomatu je 3,500 dohromady. To není mnoho, to si přiznejme. Tentokrát je prémie... Roast. Počkejte, to je začátek. Ještě neklesejte na mysli. No tak teďka už můžete... Uklesat, ale... Jako ta stovka na závěr, geniální. Pan Petr s bankomatem, pojďme dát vedle Václava Klause. Ale na závěr jsem si pro vás nechal 2 těžké váhy. Co jsi vzal, Babišce? No já teďka se mi na TikToku začaly objevovat. Na TikToku se mi začaly objevovat videa s Ano Šéfe. Já normálně přemýšlím, že teďka jako... Já nevím, jak to je na streamu, abych za to asi dostal strike, ale já bych na to prostě chtěl koukat. Já u toho přemýšlel jsem, že teďka začnu jako třeba obědvat u toho, protože já to miluju, to je fakt prostě Polerajch, tady to je tier S český pořad. Fakt miluju Ano Šéfe, to je prostě skvělý, ty vole. To nemůžu říct. Já to chci slyšet od tebe. No, třetí se mi zavol.
zlatý. No, a to víte. No nevím, kdyby to byl řetěz na vrata, tak by se asi nekrát. Přišel s úplně jinou variantou toho, jak se to celý stalo, a přišla legendární hláška s jiným hrníčkem. Dopadlo to tak, šéfe, že jsem to omylem dal do jiného hrníčku. Oni mě volali. Co jsi omylem dal kam? Do jakého hrníčku? Omylem z jiný... Ten řetízek jsem dal omylem do jiného hrníčku. Ten, co si ukradl, si dal omylem do jiného hrníčku. Jo. Omlouvám se, ale nebudu už vařit, jo? Podívám se tady jenom, jestli mi tady dovolíte se podívat. To vás nepamatuju. Dopadlo to tak, to jsem taky viděl. Soudu. Jdeš soudu, ty debile. Vidíte tak, možná se převlízili. Tohle neznám, tuhletu dodatečnou pasáž, já znám jenom, jak oznámí, že to v jiném hrníčku. Ježiš, to je strašný. Pojďme umístit vedle Standy řezáče. Třešnička nakonec. Jolanda! Tak to je vlastní plamínek, ale. Paní, ty vypadáte jako cigánka, vy jste prostě bílá. Vy nejste cigánka. Já musím říct, že pro Jolandu mám slabost. Jestli znáte začátky mé kariéry, tak Jolanda feat vlastník plamínek bylo jedno z mých prvních virálních videí a potom jsem dělal ještě spoustu songů s věštcema, kam jsem dával ty různý hlášky, takže kdo ví, jestli bych tady dneska bez Jolandy stál. Řeknu vám na vaše otázky. Můžete položit jenom jednu a odpovím vám jenom tři. Ale já si všechny ty hlášky pamatuju. Někdy ty předpovědi budoucnosti byly taky trochu zmatený. Odejdeš tam, kde žiješ. Hodně budeš někde. Někdy to byly žertovné otázky. Dobrý večer, já jsem se chtěl zeptat, kolik vážíte? No děkuju za odpověď. Vážím tak, kolik mě unese. Jestli chcete vědět tady to, řeknu vám to až po ukončení. Jindy tam Jolandě volali lidé na pokraji sil a nevím, jestli jim tímhle dodala. Vlastně, o čem to vafluje, kurva? A úplně energii. Vy už jste z toho psychicky na dně. Mood real. Milá zlatá, já už teďka vám žehnám. Říkám si, čím tyhle ty ukázky Jolandy zavřít, možná takovým malým vzkazem pro vás všechny přímo od srdce. Tohle je pro vás. Aby si do tady toho roku všechno, co si prožila, to špatný, tu bídu. Jaj bože můj, hoď tam tu sůl na někoho, tam z okna. Jolanda nemůže skončit nikde jinde. Čet, ty vole, já jsem to tady psal do offline chatu, jo. Já prostě vím, proč jsem, vole, přestal otevírat ty snapy. Já prostě otevřu snap a to bylo v pátek, když jsem přijel domů z kina, jo. Otevřel jsem mobil, vole, teďka tam vidím, že jako přišám se a říkám, ok, jak se podívám, jo. To byla nějaká, nevím, vůbec nějaká slečna, nikdy jsem si ji nemluvil, nevím, kdo to byl. Otevřu ten snap a tam bylo, právě jsem šla po ulici a nějaký týpek mi flusnul na čelo a jako omluvu mi dal cígo. Dobrý den, a já jako, já říkám, chod. Prostě šla po ulici, týpek z balkónu, flusnul, plivnul jí na čelo a jako omluvu jí dal cígo. Já prostě, už chápete, proč otvírám ty snapy, já nevím prostě co. Než na samém vrcholu naší tabulky spolu se Svartou, Károu, Bábou pod kořenem patří mezi skutečné virální dědictví České republiky. Nepřepínejte kanela! Pokud byste náhodou zjistili, že ve vašem okolí je někdo, kdo tyhle ty klasiky nezná, rozhodně mu tohleto video pusťte a tenhle To zacinkalo v tom, nebo to bylo? Je někdo, kdo tyhle ty klasiky nezná, rozhodně mu tohleto video pusťte. To zacinkalo v tom, vole. Myslím, že na mě někdo zvoní. A tenhle kanel se teďka na chvilku ubírá k odpočinku. My si bereme takovou malou pauzičku, ale budeme pracovat na obsahu na září. 3. září vychází další Kovy neděle, budeme zpátky s velkýma věcma. Dál pokračuje podcast Lok. Jak vůbec funguje ten, nebo spíš jak mu jede ten podcast? Jak to otevřu? Hero. 259? No škoda, ty vole. To je nějak málo. Nepřijdete, takže kdyby se vám stejskalo, potkáme se na podcastových aplikacích a samozřejmě dál pokračuje naše komunita na Hero, kde bude i společný call už velmi brzy. Takže těším se na vás u videí. Kdy bude hajset podcast? Nebude, já nerad mluvím s lidma. Žádný podcast já nechci. Pět na začátku září, zpříjemněte si léto občas nějakým hezkým virálem a dejte vědět, jak se vám dnešní video líbilo. Mějte se krásně a ahoj. Mě jako dává pauzičko na celý léto, kovy. Bra, no. A někam jdeš na podzim? Huh? No já teďka, hele, teď se budeme podívat na to Mariánkovo video, ale...
já jako musím být opatrný, protože Steven mě začal sledovat na Instagramu, takže jsem jako pod dohledem a musím dát bacha, jinak za mnou přijede vole nějakým Bugatti a přejede mě nebo něco takového, takže musím dát pozor. Jdu čůrat, ok, hned jsem tu. Čus, dejte like, odběr, follow na Instagram. Ahoj!